Tak jo, pojďme udělat tu nejpřirozenější věc, kterou křesťané se už učí od okamžiku, kdy uvěří v Ježíše, že když chceme číst Bibli, tak potřebujeme, aby nám Pán Bůh pomohl, protože jinak je to jenom kniha. My potřebujeme, aby jsme mohli zakusit ten boží dotek a ten boží život, který v Bibli je, tu moc, která může proměnit naše životy dneska. Takže pokud se ke mně chcete připojit a souhlasíte s touto modlitbou, tak se ke mně přidejte, prosím. Ježíši, my tě jenom chceme poprosit, aby si udělal ten zázrak pro nás dneska, že tvoje slovo se stane živým a že tvoje slovo se dotkne oblasti našich životů, kde to potřebujeme. Prosíme tě, ať se tvoje slovo stane něčím jako světlo, které posvítí do koutu, kde jsme úplně nechtěli, aby svítilo, a modlíme se za odvahu dělat rozhodnutí změny. Prosíme tě, aby se dneska mohla narodit čerstvá víra. Víra v to, že ty máš moc nás změnit, že ty máš moc naše životy udělat jinými, protože to je tvoje vůle a protože to je tvoje touha, proto si nás k sobě přitáhnul. Děkujem ti, Ježíši. Amen. Tak vás všechny zdravím. Já bych chtěl pokračovat chvíli v tom, o čem jsem mluvil minulou neděli, jestli si vzpomínáte. Mluvil jsem příběh Nehemiáše o stavění hradeb Jeruzaléma a ukazoval jsem na tom, že ten příběh je nesmírně podobný příběhu našeho sboru a toho, kam nás Pán Bůh volá. Mluvil jsem o tom, že jsou tam tři věci, které jsou důležité, abychom mohli naplnit úkol, který nám Pán Bůh dal. Pán Bůh nás povolal, svěřil nám zodpovědnost za to, aby jsme jako sbor propojení se všemi ostatními sbory momentálně na Vsetíně, v Bystřici, v Rožnově, časem v Odrách a ve Frenštátu, abychom společně spojili všechny zdroje a víru v to, že Pán Bůh jedná k tomu, aby mohly být uvolněné dary a obdarování v tvém životě, aby Pán Bůh mohl přijít se svou mocí a slávou mezi nás a aby díky tomu mohl být proměněný tenhle ten region tím, že Bůh se bude procházet a lidé poznají, jaký Bůh doopravdy je. A k tomu, abychom tohleto mohli dělat v tomhletom roce, tak byly tři věci, které Pán Bůh nám ukazuje a vycházejí právě z toho příběhu Nehemiáše. Ta první věc je soudržnost. Je to o tom, že není možné dělat boží dílo jenom sám za sebe. Prostě se potřebujeme. Byl to ten obraz toho příběhu, kdy všichni ti stavitelé a všichni ti zapojení, jejich jména jsou v knize Nehemiáše popsána, byli to konkrétní lidé z konkrétních rodin, s konkrétními příběhy, stavili a zároveň byli vyzbrojeni a byli připraveni sebe chránit, ale chránit i své sousedy po levé i pravé straně. A když Nehemiáš nechal zatroubit na beraní roh, tak utíkali všichni na to místo, kde byla potřeba zasáhnout. To je soudržnost. To je rozhodnutí. Nejsem tu sám pro sebe, jsem tu pro druhé. Jsem tu proto, abychom společně ty věci udělali. Tak funguje Boží království. Tak to Pán Bůh vymyslel. K soudržnosti patří podpora. Je to o tom postoji, že se nedívám jenom na svůj vlastní příběh, ale vidím svůj příběh jako součást většího příběhu nás všech. A v tom hledám svoje místo, abych podpořil ty druhé. Mluvil jsem o tom, že náš sbor se nachází v té době té generační obměny. Prostě už jsme se tam dostali už chvíli. A je to o tom, že prostě naše generace změnila svá setkání s Bohem, máme svůj styl, jak chválíme a jak děláme věci. A přicházejí nové generace, které to budou dělat prostě jinak. A tak je to v pořádku. A jenom musíme najít způsob, jak se spolu navzájem podpořit. Nebojovat proti sobě, ale spolu najít tu cestu. Aby my jsme mohli do mladých vložit to nejlepší z toho, co nám Bůh dal, a radovat se z toho, že mladí půjdou a budou dělat úplně jinak. A to je v pořádku a tak to má být. A to všechno, a to bylo to třetí slovo, bychom měli dělat s horlivostí. S vášní. Dělat to, protože to dá, že to je smyslplné. Protože to jsme si nevymysleli my, ale protože Pán Bůh o tom mluví.
Je to ta víra v to, že práce, na které pracujeme, není nápad člověka, ale je to to, co nám Bůh svěřil. No a já bych chtěl dneska trošku se dotknout jedné věci, která s tímhletím vším souvisí. Že jestli jste to dobře poslouchali, tak je to o vztazích. Vlastně všechno je o vztazích. Jakmile se setká víc než jeden člověk, a vlastně i jeden člověk je o vztazích, že jo, vztah ke mně samotnému. Tam to začíná, proto Boží slovo říká, že mám sebe milovat. Třeba jo, to je také zvláštní prohlášení. Když jsou dva lidé, třeba sourozenci, tak už to jsou vztahy a víte, jak to je. Vztahy prostě, to je jedno, jestli jste křesťané nebo nejste křesťané, vztahy se nás dotýkají. Vztahy, které jsou v rodině, které jsou v manželství, které jsou v rodičovství, které jsou vztahy dětí k rodičům, vztahy ke kamarádům, kamarádkám, vztahy na sociálních sítích, vztahy v zaměstnání, vztahy ve škole, vztahy venku, na ulici, a teď bych tady mohl vyprávět prostě, kde všude jsou vztahy. Vztahy máte v obchodě, máte tam oblíbenou prodavačku, která se na vás vždycky usměje, šáhne pod půl na jiné místo, dávám lepší kus masa, a prostě, když máte špatný vztah, tak šáhne taky vedle a dávám úplně jiný kus masa. A prostě vztahy ovlivňují náš život, je to tak? Ať se nám to líbí nebo ne, když jsou lidé, kteří by chtěli být bezvztahoví, připadalo by jim to bezpečnější. Bůh stvořil člověka, že jsme komunitní bytosti a vztahy potřebujeme, když se nám to někdy nelíbí, rádi bychom to změnili. Tak to je. Tak si myslím, že je mnohem lepší to přijmout a naučit se v tom mít tu cestu, jak to dělat. A já bych dneska chtěl mluvit o věci, která se týká úplně každého z nás a nazval jsem to o síle předsudků a motivů. Protože pokud by všichni ti, kteří se podíleli na stavbě jeruzalemské zdi, byli zmítáni předsudky a přesvědčení, že zná motivy do těch druhých, tak by nikdy nic nepostavili. Možná, že to je dokonce důvod, proč když se to snažili postavit předtím, než přišel Nehemiáš mnoha desítky let, tak se jim nikdy nepodařilo nic postavit. Přišel člověk, který měl vizi a který prostě je dokázal spojit, který dokázal způsobit tu zajímavou věc, která vždycky, kdykoliv se to v historii lidí stalo, tak se vždycky něco změnilo, že lidi dokázal spojit s jedním cílem, jdeme tímhle směrem. A najednou lidé odložili různé své předsudky a přesvědčení o motivech těch druhých a začali věřit, že ten motiv a to, jaci lidé jsou, je, že všichni chceme udělat tu samou věc. A najednou se objeví obrovská síla a moc, která v lidech je schovaná. Síla, která dokáže přeměnit celé krajiny. Síla, která dokáže vytvořit, že se postaví města, že se vymyslí vynálezy, že prostě civilizace se najednou někam posune. A stačí k tomu jednoduchá věc, že lidé společně uvěří v nějaký cíl, nějaký úkol, v něco. Třeba když manžele uvěří, že cílem je, aby měli šťastné manželství a jsou ochotní pro to udělat všechno. Když děti uvěří, že cílem je, aby měli s rodiči dobrý vztah, tak s tím něco udělají. A mohl bych takhle zase a dojít až tomu masu v té restauraci nebo někde. Takže já bych vám chtěl ukázat to, že někde hluboko v nás je skryté nebezpečí, takové, víte, co jsou to miny? Mořské miny, nebo i suchozemské miny, jsou výbušné zařízení, které jsou ukryté buď ve vodě, nebo jsou ukryté pod zemí. A tím, že jsou ukryté, tak jsou nebezpečné, protože nikdy nevíme, kdy na ně stoupneme, kdy do nich narazíme. Takže častokrát, když si zrovna myslíme, že to je všechno v pořádku, tak to v pořádku není. Ozve se hrozná rána a věci jsou rozbité. A i v našem životě jsou určité miny a já bych chtěl o nich dneska chvilinku mluvit. Budu číst dva příběhy, jeden ze starého a jeden z nového zákona, abych vám ukázal, že síla předsudků a přesvědčení o motivech, kdy věřím tomu, nebo jsem si jistý, že motiv toho člověka je nějaký, ovlivňovali vždycky lidi. Ve starém zákoně máme příběh tří sourozenců. Jmenovali se Miriam, Aaron a Mojžíš.
A v knize Numery ve 12. kapitole je popsaný příběh, jak to mezi nimi bouchlo. Tehdy Miriam mluvila s Áronem proti Mojžíšovi, taková ta spiklenecká aktivita mezi sourozenci. Ohledně kušské ženy, kterou si vzal za manželku. On si totiž vzal kušskou ženu, jenom abyste věděli, ono se to vlastně nesmělo, jo? Židé si měli drát židy. Říkali, copak Hospodin mluvil pouze a jenom skrze Mojžíše, což nemluvil také skrze nás. No a Hospodin to slyšel, co říkají. Mojžíš byl velmi pokorný muž, víc než všichni lidé, kteří byli na povrchu země. To je zajímavé hodnocení. Hospodin hned řekl Mojžíšovi, Áronovi a Miriam. Vyjděte všichni tři ke stanu setkávání. Pro vás, kteří to neznáte, to bylo místo, kde Bůh se setkával s Mojžíšem, takový speciální stan. A tak tam všichni vyšli. Hospodin sestoupil v oblakovém sloupu, to bylo znamení, že Bůh je tam přítomný, a jenom se tam objevil takový velký oblak. Zastavil se u vchodu do stanu a zavolal na Árona a Miriam, aby tam vešli. Hospodin jim řekl, poslyšte moje slova. Kdyby byl mezi vámi prorok Hospodinův, dám se mu poznat ve vidění. Budu s ním mluvit, třeba ve snech, ale ne tak s mým služebníkem Mojžíšem. Je věrný v celém mém domě. S ním mluvím tváří v tvář, zřetelně, ne v hádánkách. Hledí na Hospodinovu podobu. Jak to, že jste se nebáli mluvit proti mému služebníku Mojžíšovi? Hospodin proti ním splanul hněvem a odešel. Půjdeme do jiného příběhu. Je to příběh z života Ježíše u Lukáše v 7. kapitole. Je to příběh, kdy tam Ježíš řeší nějaké zase vztahové věci a reagoval na situaci lidí, kteří ho zrovna v té době obklopili a měli různé názory na něj. Čemu teda přirovnám lidi tohoto pokolení, tím myslel ty lidi kolem sebe? Komu jsou podobni? Jsou podobni dětem, které sedí na tržišti, volají na sebe a říkají, my jsme vám pískali a vy jste netancovali, jak jsme chtěli. Naříkali jsme a vy jste s námi neplakali. Neboť přišel Jan Křtitel, nejedl chleba ani nepil víno a tak jste mu řekli, má démona. Přišel jsem já, syn člověka, jím, piju a říkáte, hle, člověk žrout, a pijan vína a přítel celníků a hříšníků. Oba tyhle dva příběhy jsou stejné v jedné věci. V obou dvou se objevují lidé, kteří mají předsudky a usuzují motivy hlavních představitelů a kvůli tomu jsou rozbity vztahy a věci jsou špatně. Pojďme se nejprve podívat na Árona a Miriam. Jak jsem říkal, byli to sourozenci. Pravděpodobně si, já teď se přiznám, úplně to nevím jistě, ale myslím, že Miriam byla nejstarší, pak byl Áron a nakonec se narodil Mojžíš. Když čtete ten příběh, tam je vidět jedna věc. Áron i Miriam, kteří byli docela významní v tom židovském národu, který vlastně byl vysvobozený z egyptského zajetí a putovali pouští, ale nějak jim vadilo, že ten nejmladší, ten Benjamínek, že ten je nějaký moc předůležitý. Že se nějak nad nimi povyšuje. Je to vidět v několika věcech. Například v tom, že oni říkali, no co pak Bůh mluví jenom k Mojžíšovi? Jako kdybych chtěl říct, no my taky máme tady své místo. Áron byl velmi důležitou postavou z jeho rodu. Potom pocházeli ti nejdůležitější kněží, kteří sloužili Bohu potom v izraelském národě. Miriam byla žena, která se postarala o to, aby faraonova dcera se postarala o Mojžíše. Ona ho vypustila v tom košíku, pak to hlídala všechno, pak tam přiběhali, když tam řešila faraonova dcera, a co budeme teďka s tím miminkem dělat? Hned se nánou vynořila z ráku, se říkala, jestli máte nějaký problém, abych vám, jako já znám jednu ženu, ona zrovna kojí, ona vám ho odkojí to miminko, a ona vám ho bude vychovávat. A faraonova dcera byla šťastná, takže ona byla taková strateg a prostě postarala se vlastně o to, aby Mojžíš přežil. A pak Mojžíš prostě si žil v blahobytu egyptského paláce, oni tam museli žít s otrokama, neměli se moc dobře, pak si Mojžíš zmizel na 40 let, objevil se s nějakou ženskou,
prostě a najednou přišel a začal dělat zázraky, házel hůl na zem, byli s ní had a pak skrze jeho službu se děli ty egyptské rány a tohle všechno a pak najednou samotný faraon, jeden z největších vládců té doby, propustil izraelský národ a Mojžíš byl vůdce, který to všechno vedl. Známý příběh rozdělení Rudého moře a teďka a nějak pán Bůh si ho nějak ho měl rád a Miriam a Aaron se cítili takový odstrčení. A z toho příběhu je vidět, že oni se začali nějak na Mojžíše dívat. Možná svým způsobem jim opovrhli. Zdá se, že když nad ním přemýšleli, že ho viděli jenom jako toho mladšího bratra, který vlastně není tak důležitý. Možná, že měli pocit, že prostě oni jsou nějak upozadění a že věci nejsou tak, jak by správně měly být. A přece nemůže být pravda, že on je ten jediný, ke kterému Bůh mluví a říká mu, co se má dít. Že byl to vždycky Mojžíš, který řekl, tohle uděláme. Nebyl to Aaron, nebyla to Miriam. Nepřipadá vám ten příběh něčem podobný? Vidíme lidi kolem sebe v církvi, vidíme lidi kolem sebe v práci, všude možně. A díváme se na ně a máme předsudky. Říkáme si, to není, to prostě takhle není správně, to by mělo být nějak jinak. Většinou to souvisí s námi samotnými, protože my bychom chtěli, abychom my byli ti, kteří jsou víc postaveni dopředu. A pak jsme přesvědčeni o jejich motivech. On to určitě dělá, protože... Já mám pak nějaké motivy tady nabídnu. Motivy a předsudky dokážou způsobit až tak silnou věc, že se dokonce Miriam s Aaronem postavili proti samotnému Bohu. Někdy kvůli svým předsudkům a motivům můžeme minout to, že Bůh k nám mluví a postavíme se věcem, které Bůh dělá. Až tak velkou vážnost oni mohou být. V případě Pána Ježíše je to podobné. Ježíš uzdravoval nemocné, dělal zázraky, byl velmi významný. Ale byli lidé, kteří byli přesvědčeni o tom, že je to podvodník. Byli přesvědčeni, že je podezřelý, protože dělal věci jinak, než oni si přáli. Oni nechtěli, aby Ježíš uzdravoval v sobotu, že narušoval nějaký systém, v kterém oni žili. Jim se nelíbilo, že Ježíš, skrze kterého Bůh dělal nadpřirozené věci, že se stýkal s lidmi, jako byli celníci a hříšníci. Nám to dneska nic neříká. Ale tehdejší židovská komunika těch rabínů a učitelů si dávala hrozně veliký pozor na to, aby nebyli nikdy nějakým způsobem spojováni s lidmi, o kterých se vědělo, že dělají zlé věci. Jejich výjimečnost a výlučnost byla právě v tom, že oni s tímhletím neměli nic společného. A tím ukazovali, já jsem ten dobrý, ten svatý. A teď najednou přichází někdo, syn nějakého tesaře z Nazaretu, najednou se vynoří z Galileje a dělá takové věci, které už staletí a staletí vlastně nikdy nikdo v Izraeli nedělal. Křísí mrtvé. Uzdravil úplně každou nemoc, na kterou narazil. Z pár placiček, macesů a rybiček nasytil tisícové zástupy lidí. Ale on si chodil mezi hříšníky, on s nima šel na jídlo, což byl úplně morální delikt, to bylo hrozné. To se nedělalo v té době. On se bavil s prostitutkama, on pokládal ruce na malomocné lidi. To by jim hygiena dala. Že to má nakažlivá nemoc. A dělá spoustu takovýchhle věcí. Stejně tak, když se dívali na Jana, který přišel, to byl bratranec vlastně Ježíše, když přišel ještě před ním, tak zase ten byl zase jiný. Ten si vůbec nevšímal toho, jak to v Izraeli funguje, žil si na poušti, jedl tam kobylky, jedl med, přepásal se kůží z velblouda a chodil
a mluvil o tom, že Boží království, že Bůh přichází, že se něco změní, že přichází doba změny a je potřeba dělat pokání. A bylo v tom něco tak silného z Boha, že lidé na to reagovali a přicházeli a na znamení toho, že opravdu se chtějí změnit, tak se nechali křtít v Jordánu. Byl to podivín, byl divný, jedl kobylky, choval se, žil na poušti, neměl sociální vazby. A tak lidé, kteří potřebovali, aby Bůh skrze Ježíše nebo Jana se dotkl jejich životu, tak nikdy nic takového neprožili z toho důvodu, že měli předsudky a byli přesvědčeni o tom, že ví, jaké jsou motivy Ježíše a jaké jsou motivy Jana, křtitele. Oba dva tyhle ty příběhy nám ukazují, že nám hrozí nebezpečí. Nebezpečí, které je stále přítomné a stále reálné, protože už tady je tisíce let, bylo v dobách před, ještě před narozením Ježíše, kdy Izrael vycházel z egyptské země, bylo to v době Ježíše a je to i dneska. Hrozí nám nebezpečí našich předsudků, kterými si díváme na lidi kolem sebe, a hrozí nám nebezpečí, že jsme si jistí tím, že znám motivy lidí kolem sebe. To je věc, která je hrozně bolestivá. Určitě ji znáte třeba v manželství. Když vám manželka řekne, ale ty určitě si chtěl tuhle tu věc. Ty to určitě takhle vidíš. A nebo manžel manželku přesvědčuje, že ona to udělala z tohoto důvodu. A vy cítíte tu bolest, protože tento motiv jste nikdy neměli. Tak se začnete bránit, protože jste obviněni z něčeho, to vás to ani nenapadlo. Častokrát v církvi to je taky, že lidé řeknou, ale ty jsi to udělal proto. Ale tak to přece často není. Z nějakého záhadného důvodu my lidé hrozně lehce vstupujeme do pozice, že jsme odborníky na motivy druhých lidí. Častokrát kvůli nějakému předsudku ty motivy nějak rychle si vyhodnotíme. Když použiju dnešní terminologii, vytváříme si takové malé konspirační teorie o lidech kolem sebe. A přes ty konspirační teorie se potom díváme na to, co říkají, co dělají, a všechno nám to potvrzuje. To, že to z pohledu jiných lidí je naprosto nesmysl, a dneska lidé třeba věří, že Země je placatá. Tak jeden vymyslel raketu, vystřelili a sledovali balistickou dráhu, aby dokázal, že právě proto, jak ta raketa letí, tak je v Země placatá. A strašně moc lidí tomu věří. A na základě téhleté teorie, když se objevují různé objevy a fyzikální záležitosti, já nevím co všechno, tak oni přes ten filtr říkají, jo, to je přesně to potvrzuje. A takhle funguje ta past toho, jak se stáváme odborníky na motivy druhých lidí. A já vám chci ukázat, že to je strašně moc nebezpečné. Myslím si, že ten důvod, proč se nám to děje, je ten, že se úplně doopravdy nezajímáme o druhé lidi tak, jak to potřebují. Je to o tom, že dneska se ztrácí dovednost opravdu naslouchat. Že k nám někdo přijde a chce s námi mluvit o sobě a my už dopředu víme, jak to vlastně je. My jsme si ho totiž už dávno přečetli. My už známe jeho motivy. My už máme ty v uvozovkách pozitivní předsudky, protože ten člověk je jasný. A tak když něco vypráví, tak my už to jenom sázíme do těch políček, které máme už dávno pojmenované. A tak vlastně jenom, když ten člověk se nám snaží vysvětlit, jak to doopravdy je, co se doopravdy děje v jeho srdci, tak to nikam nevede, protože... A pak mu dáme nějakou expertní radu, nebo ho někam pošleme, to je různé, co uděláme. A tak si tak žijeme. Jsou to například takové ty postoje, on to určitě dělá, protože tam není jiné vysvětlení. Kdyby mě miloval, tak by tohle nikdy neřekl. Kdyby mě měla ráda, tak tohle neřekne. Kdyby to myslel s Bohem vážně, tak by se takhle nikdy nechoval. A nebo třeba, to je trochu nebezpečnější, já mám zaručenou zprávu o tom, co zatím je. A nebo třeba, protože se naposledy chovala takto,
tak je to jasné. A nebo jejich rodina byla vždycky divná. Znáte to? Setkáváte se s tím? Půjdeme trošku hlouby, neděláme to někdy? My někdy se trápíme tím, že nám nefungují vztahy. Trápíme se tím, že cítíme, že nejsme, že tam není ta soudržnost, že tam není ta podpora. Trápíme se někdy tím, že máme pocit, že lidé před námi utíkají. Trápíme se tím, že nám nefungují vztahy v rodině, v manželství, že nám nefungují vztahy s přáteli, možná, že žádné přátele ani nemáme. Trápí nás, že nás vyhazují z jedné práce a jdeme do druhé a tam nás zase vyhodí. Co když ten jeden z důvodů, samozřejmě není to jediný, je ten, že žijeme způsob života předsudků a přesvědčení o tom, že známe motivy. A na základě toho jednáme. Na základě toho mluvíme s lidmi. Na základě toho máme emoce. Na základě toho děláme rozhodnutí. Na základě toho se díváme na lidi. Přemýšlel jsem nad tím, proč to tak máme. Netvrdím, že to máte úplně všichni, že to máte všichni úplně ve všem, ale jsem už dost dlouho na světě, tak jsem si uvědomil, že všichni jsme tím nějak postiženi, někdo míň, někdo víc. A tak jsem si napsal několik takových důvodů, proč možná do toho tak sklouzáváme. Třeba vám to v něčem pomůže. Uvědomil jsem si, že tam je taková jedna myšlenka. Sám bych tak jednal a proto to očekávám i od něj. Já bych tu situaci takto vyřešil, tak to určitě on chce udělat taky tak. A to teď, myslím to teď spíš v tom negativním slova smyslu. Já bych si to vzal na jeho místě a proto on si to chce určitě taky vzít. Já bych to takhle řekl z tohohle důvodu a proto, když on to řekl, určitě má ten samý důvod. Je to o tom, že posuzujeme lidi podle sebe samotného. Mně se třeba stalo, že jsem byl jednou obviněný z nějakých úplatků nějakým podnikatelem. Ještě jako mimo církev úplně, to bylo úplně v jiné pracovní činnosti. A mě to samozřejmě zranilo, byl jsem naštvaný a říkal jsem si, jak může ten člověk takhle přemýšlet? Jak ho to vůbec může napadnout? A pak jsem si uvědomil, že to je proto, že on žije ve světě úplatku. Že to je pro něho přirozené. Že všichni berou úplatky a dávají úplatky. Takže on to očekává automaticky od ostatních. Někdy to je o tom, že jsme žili v nějakém prostředí rodiny, nebo že jsme zraněni z nějakého prostředí, v kterém jsme se třeba v práci pohybovali a uvěřili jsme tomu, že ty věci takhle prostě fungují. A proto už očekáváme ty motivy od těch lidí, protože máme tam ten předsudek toho, že už dopředu předpokládám, že to je takhle. Jakmile máme tenhle ten předsudek, což je takový filtr, tak čteme už chování lidí přes něj. Já teď použiju takový hloupý obraz. On může namalovat věci na růžovo, brýle mého předsudku všechno vidí zeleně. Takže pořád vidím zeleně. A můžete malovat, jak chcete, a můžete vysvětovat, jak chcete. Jestliže jsem o něčem přesvědčený, že ten člověk má ten motiv, tak je nesmírně obtížné ho přesvědčit, že to tak není. Častokrát je to ale i o tom, že máme v sobě nevyřešené věci. Zjistil jsem, že jeden z nejsilnějších filtrů, předsudků a přesvědčení o motivech souvisí s neodpuštěním, s hořkostí, s nenávistí, v životě ve lži a to všechno ovlivňuje, jak já filtruji věci, které se kolem mě dějí. Protože já jsem prožil zranění, tak už ho pak cítím úplně ve všem. Znám lidi, kteří, protože neodpustili, občas mi jeden takový člověk telefonuje, tak prostě, mně už to někdy připadá, že kolem něho jenom projdete a buď se na něho nepodíváte, tak je zraněný, nebo se teda na něho podíváte, tak je z toho taky zraněný, že jste se podívali nějak, a nebo jste, když jste kolem něho vůbec neprošli, tak je ten člověk zraněný, ani nemám už pocit, že je zraněno, protože jste. A když jsem
přemýšlel nad příběhem toho člověka, tak jsem si uvědomil, že ten člověk žije v hrozně velkém neodpuštění vůči lidem. A vlastně to neodpuštění způsobuje, že se v nás vytvoří takové to nastavení, že očekáváme jenom už zlé věci od lidí. Proto je tak důležité třeba odpouštět. Další myšlenku, kterou tu mám, pokud obecně nějaké skupině lidí nevěřím, jenom prostě jsem se rozhodl jim nevěřit, tak už předpokládám, že všechno, co dělají, má špatné motivy. Někdy to je o tom, že mi někdo něco řekne o někom, já tomu uvěřím a v tom okamžiku všechno, co ten člověk dělá, tak už vidím přes ten filtr špatných motivů. A i když ten člověk má úplně jiné motivy, tak prostě to už nevidím. A někdy to je i o tom, že my děláme sami chyby, ale ty samé chyby druhým neodpouštíme. Je to proto, že jsme někdy málo slitovní, milosrdní, někdy nejsme velkorysí a odpouštějící. Možná si říkáte, to je tak těžké, tohleto všechno. Víte, někdy potřebujeme mluvit o věcech otevřeně. Někdy potřebujeme se postavit před věci a popsat mechanismy a věci, které se v nás dějí. Někdy potřebujeme slyšet, že motivy, přesvědčení o tom, kdo má jaké motivy, přednastavuje to, jak se k lidem chováme. Někdy to je o tom, že prostě, když máme nějaké předsudky vůči lidem, s kterými nic neděláme, tak se to nikdy nezmění. A jak to teďka všechno ale prakticky uchopit do našeho života? Věřím tomu, že moc, kterou přinesl Ježíš do našeho života, je moc přemáhající a moc, která dokáže proměňovat věci. Myslím, že ta nejsilnější věc setkání s Ježíšem je, že se setkáváme s jeho láskou. Láskou, která přináší odpuštění, láskou, která nás osvobozuje z různých otroctví a láskou, která nás někam posouvá. Láskou, o které říká Boží slovo, že je trpělivá, dobrotivá, nezávidí, nevychloubá se, není domýšlivá, nejedná nečestně, nehledá svůj prospěch, nerozčiluje se, nepočítá zlo, neraduje se z nepravosti, ale raduje se spolu s pravdou. Láska, která všechno snáší, všemu věří, ve všechno doufá a všechno vydrží. Láska, o které Boží slovo říká, že Pán Bůh se rozhodl vložit do našeho života. Když patříš Bohu, tak Pán Bůh něco vložil do tebe. Římanům 5. kapitola 5. verš říká, že Bůh vylil jako vodu, vylil svou lásku do tvého nitra. A proto je pro mě církev tak fascinujícím místem, protože se mohu učit věřit tomu, že to Pán Bůh udělal nejen v mém životě, ale že to udělal i v tvém životě. Že to udělal v našem životě. A věřím tomu, že jestli miluješ Ježíše, tak si na cestě proměny, kdy jeho láska se dere stále víc a víc na povrch tvého života. A to má moc ovlivnit to, jaké motivy mohu potom věřit, že máš. Že je to věc i volby. Ano, někdy se setkáváme se zlými věcmi a ty motivy jsou vidět. Ale to neznamená, že ty motivy zůstanou navždy. A já dneska víc než o všech sociálních vazbách, všude možně, mluvím o tom prostředí, kam nás Pán Bůh přivedl, do prostředí církve, do prostředí, kde můžeme věřit, že Bůh jedná. Do prostředí, kde věříme, že Bůh proměňuje lidi. Do prostředí, kde věříme, že Pán Bůh je aktivní ke každému z nás, kdy nám ukazuje věci, které máme opouštět. A tak vás chci pozbudit takovému velkému dobrodružství. Zkus dovolit Božímu duchu, aby ti ukázal, jak je to s tvými předsudky vůči druhým a jaké motivy věříš, že jsou v jejich srdcích. Už dopředu. A zkusme udělat to rozhodnutí, že začneme společně věřit, že Bůh mění člověka skrze pokání. Měli jsme tu večeři Páně. To je krok, kdy věříme, že Bůh mě odpouští a že mě Bůh chce proměňovat.